Ahoj všichni, tady Kovy. Miloš Zeman odchází. S Bohem a šáteček. A volba nové hlavy státu se blíží. Kampaně finišují a tak je čas na pravidelnou předvolební sklizeň bizáru. Jdeme na to. Karel Janeček. Matematik, miliardář a filantrop, který už úvodním klipem naznačil, že to bude jízda. Nebo spíš balancování na provazu s hledáním rovnováhy ve společnosti. Doslova fyzický boj proti korupci. Au, stojka, která je ze záhadného důvodu spojena s odlužením dětí v exekuci. Nebo jízda na jednokolce se slibem, že dá 121% energie spravedlivosti? 121%. On vztah Karla Janečka s procenty je vůbec zajímavý. To nejtěžší je, abych byl zvolen. Já tomu věřím, mám obrovské šance. Já mám v posledním průzkumu 3,5%. Přesně tak, a to je v pořádku, a tak jsem si to i představoval. Tak to chcete být. Ano. Poté, co mi podaří tuto energii otočit a budu zvolen, a mám ty šance obrovské. No, možná tak v jiné realitě. A do té se Karel Janeček skutečně vypravil na jediné místo, kde se možná opravdu prezidentem stane. Neznám si představit svůj virtuální svět. V něm určitě vyhraje se 121% hlasů, Masarykova koně nahradí jednokolka a místo novoročního projevu metaverzu můžeme létat. Se bude létat. Všechno bude létat. Vy se věnujete autům, létajícím autům. Létající auta je budoucnost. Prostě vizionář. Rozhovory zvládá i ve stojce. Nechává do sebe bušit voliči. Nebo se přirovnává k Zelenskému. Protože skoky z letadla jsou také situace na hraně. No, kampaň taky na hraně, čirýho šílenství, ztroskotala na sběru podpisů. Karlu Janečkovi utekla hranice pro registraci o téměř 2000 podpisů. Je hodně podpisů, které nebyly uznány a měly by být uznány. Mezi nimi i ten jeho vlastní. Ano, Janeček měl problém správně zapsat sám sebe. Místo čísla popisního napsal číslo orientační, navíc dvakrát, a číslo průkazu naškrábal tak, že ho kontrola nerozklíčovala. Tohle měla být dvojka. Možná tady tu nožičku jsem měl trošku jako tady, ale bylo to takhle kulatý, no. Janeček se dvakrát odvolal. Soud mu dal z části za pravdu, protože ten proces kontroly podpisů je bizár sám o sobě a některé podpisy soud zpětně uznal. Na limit to ale nestačilo. Mám obrovské šance. Karel Janeček ale nemusí věšet hlavu. Je to perfektní kandidát. Na večerníčka. Jen si vemte, létá ve virtuálním světě, umí jezdit na jednokolce, rozhazuje podpisový archy a ještě to lítající auto. No jasný vítěz. Jaroslav Bašta. Kandidát SPD, disident, bývalý velvyslanec v Rusku a na Ukrajině a také muž, kterému Ježíšek nepřinesl žádné dárky. Má u vás Andrej Babiš šanci na abolici? Asi ne. Asi ne? Jako, kdyby to bylo, já si nemyslím, že by to, že v tomhle případě spíš věřím v ten výsledek spravedlivého soudu. To byl porod. Teď jsem nerozuměl vaší otázce, na mě musíte trochu hlasitější. Jestli jste sám, pane Komárek! Nejlepší je ale Baštův slogan Mír a normální život, ne válku a bídu. Geniální. To je jako říct sytost a čistota, ne hladomor a plíseň. Život a harmonie, ne náraz měsíce do planety. Lásku a úctu, ne konzumace štěňátek. Hergot, já bych taky mohl kandidovat. Asi ne. No, SPD i Okamura po měsících hibernace rozjeli Baštovu online kampaň. Osvědčeně pomocí memů pro seniory, kde se holčička prolíná s vlajkou v nebezpečně nízkém rozlišení, ale i experimentálně přirovnáním k Lordu Voldemortovi. Začínám si v médiích připadat jako postava z Harryho Pottera. Ten, jehož jméno se nesmí vyslovit. A to jest proto, že se bojí. Ale nebojí se mě, bojí se vás. Zná ten pan Harryho Pottera? Jaký film se vám v poslední době nejvíce líbil? Nepamatuju si, protože nějak se mi nelíbily. Teď, co vidím v poslední době vůbec. Šmarja, takže v podstatě... Asi ne. Na Baštových billboardech se nově objevil i slogan Odvolám vládu. Není nad hezký protiústavní nesplnitelný slib, který se v podstatě rovná puči.
Pryč vládu! Jaroslav Bašta by si spíš než 5 let na hradě zasloužil odpočinek. Třeba na chatě u lesa. Tam by mohl dál snít. Postup do druhého kola. Karel Diviš. Po Voldemortovi přichází Kraken. Absolvent matfizu, šéf IT firmy, muž se 3 Masaryky a 2 koloběžkami v zádech plus bývalý moderátor České televize. V čele neúplné tabulky je bez ztráty jediného bodu Sparta. Který se však zatím v průzkumech vede podobně bídně jako předešlí kandidáti. Jak byste jako bývalý sporták nazval to číslo u vašeho jména? Je to debakl? Dobrý, já jsem dneska viděl už nějaký i další průzkum, kde byly... Pardon, říkal jste dobrý? Že jsme strojnásobili náš ten výsledek. Tak jestli to půjde takhle dál, tak x3x3, tak někde při volbách budeme mít 27, to je víc, než jsme plánovali. A v to opravdu věříte? Já tomu regulárně věřím. Já když jsem říkal 25, tak to si myslím, že by mohlo být reálné. No, uvidíme. Uvidíme. Diviš má totiž ESO v rukávu. Podporu té nejvýznamnější celebrity u nás. Karel Diviš. Jirka Babica. Kandidát na budoucího prezidenta. Nejde úplně tak o nějaké moje osobní ambice, o to, jaký by ten prezident skutečně měl být. Já si myslím, že bychom měli mít nějakého civilního, kdo bude opravdu tvrdě pracovat pro občany, pro ten stát. Nic nepodtrhne projev státníka tak, jako záběr na kuřecí nudličky Jirky Babici. Já tomu regulárně věřím. Divišovi ublížilo chybné vyřazení z kandidátů. Soud jeho odvolání uznal, vrátil ho do hry, v té už ale vykrystalizovali větší favorité. Generál Pavel. Bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky, bývalý předseda vojenského výboru NATO, který rád ukazuje sílu. Jeho kampaň se tím začíná trošku bizarně zvrhávat v siláckou imidž východních lídrů, kteří zvedají činky, hrají hokej, plují na řekách i v řekách, řídí motorku, porcují stromy. Prostě dokazují svou fyzickou zdatnost. Zdolá řeky, jezdí na motorce, kácí stromy. Běhá, ovládne ledovou plochu. Generál Pavel, Sportizant 2023. Spoty inspirované Schwarzeneggerovým komandem se zároveň vymezují. Přiznejme si, nic není ve větším kontrastu s Milošem Zemanem než sport. Dobře, jednou byl umístěn na běžky, každoročně do člunu a pokud je akvaristika sport, tak jeho akvárko bralo zlato. Ale zpátky k Pavlovi. Křestní jméno Petr v kampani nahradil generál. Na stránkách, ve spotech, navíc slibuje řád a klid. To zní z úst generála se sekerou v ruce. Klidně, ale důrazně tlačit na politiky, aby rotali do konce. Znepokojivě. Důrazný tlak na politiky se sekerou v ruce. To jako... Jsem připraven se do toho pustit. OK, jak by tohle nahrazení jména vypadalo u ostatních? A jak Diviš, matematik Janeček, rektorka Nerudová, Lord Baštadort? Je to takový specifický český bizár. Nakonec je znepokojující hlavně jeho minulost. Členství v KSČ tomu otevřelo dveře k elitním výsadkářům, post předsedy základní organizace KSČ a důstojníka Československé lidové armády. To označuje za chybu, uvádí po revoluční práci v NATO, nasazení v Jugoslávii a službu pro svobodný stát. Bude to stačit, myslíš? Posoudí voliči. Ale těch bývalých členů KSČ je na kandidátce více. Třeba Tomáš Zima. Lékař, biochemik, bývalý rektor Karlovy univerzity, jehož kampaní perfektně shrnuje tenhle obrázek. Zralá na hospitalizaci. Posuďte sami. České Švýcarsko v plamenech. Tomáš Zima. Odlévání sochy je fascinující zážitek. Tomáš Zima. K mým dovoleným patří i počítač. Tomáš Zima. Co? Naše země není jen Praha. Skvělej postřeh. A to nejlepší na závěr. Jako první jsem věděl, že se narodí malá moja. Kvalifikace stát se prezidentem je jasná. Věřím, že zdravý rozum zvítězí. Zdravý rozum možná, Tomáš Zima... Asi ne. No, poslední průzkum odhaduje jeho preference na 0,69%, takže... Věřím, že získám potřebný počet hlasů, abych postoupil do druhého kola. Jasný. Krásně bizarní je i jeho příslib, že by korunovační klenoty vystavoval pouze ojediněle, například při kulatých výročích naší státnosti. Těch kulatých výročí bude v dalších 5 letech přesně... 0.
Skutečně velmi ojedinělé. Pokud teda mezi kulaté výročí státnosti nepočítáte narození malé Moji. Té bude za 2 roky 20. Čauky, já jsem Moja. Každopádně šance Moji a Tomáše Zimy na zisk prezidentského křesla jsou v podstatě vyrovnané. Moja zaostává pouze o 69% bodu, takže nezbývá než věřit. Věřím, že zdravý rozum zvítězí. Danuše Nerudová. Ekonomka, profesorka a bývalá rektorka Mendelovy univerzity, žena, navíc mladá, k tomu i pohledná. To je největší handicap, který mám. Což, buďme upřímní, je handicapem nás všech. Ano, jste mladí a krásní, všichni, i ty. To neříkám jen proto, abys přidal nebo přidala odběr se zvonečkem, aby ti příští týden neuteklo nové video. Můj handicap je totiž, že jsem strašně pravdomluvnej a... Jste česká Čaputová. Otázka, co bohužel padala hlavně z povrchního důvodu. Je to žena a je blond. A krásná, samozřejmě. Jak se vyrovnáváte s tou zkratkou? My vás budeme volit, paní Danuše Nerudová. Vy jste pro nás taková naše Čaputová. Proč pak ale nikdo neříká třeba Jaroslavu Baštovi? Vy jste takový náš Ajatoláh Chamenej. Kdybyste mu dali turban, jsou to v podstatě dvojčata. Asi ne. Odpověď Nerudové na dotaz s Čaputovou zněla spíš jako roast. Já vždycky říkám, že si paní prezidentky nesmírně vážím. Máme za sebou každá jiný příběh. Já jsem ekonomka, řídila jsem univerzitu s rozpočtem 2 miliardy a 15 zaměstnanci. Ona je právnička, která zabránila skládce. To nevyznělo nejlíp. Povedala jsem... Nie. Když už jsme u toho roustění, přesně to provedla Danuše Nerudová vanilkovým rohlíčkům. Totální kremace. Právě BeReal, TikTok, Reddit, Instagram tým Nerudové ovládl. Cílí na mladý voliče, dělá branče s influencery, dostane je ale k urnám a proběhne u uren souboj zvířecích týmů psy versus kočky versus gorily. S tou Babiš zatím fotku nemá. Není nad roztomilá zvířátka. Čauky, já jsem Moja. Nerudová je teď sama trochu jako rohlíček v troubě. Média jí roustí za plagiáty a rychlost studia zahraničních studentů na Mendelově univerzitě. Řídila jsem univerzitu s rozpočtem 2 miliardy. Vydala k tomu rozsáhlé prohlášení. Tvrdí, že zodpovědný byl děkan, že... Rektor není skutečně manažér. Což teda ještě před pár lety nejspíš neplatilo. Vlastně lídra takový generální ředitel té univerzity, generální manažer. No, takový CEO, ano. Danuše Nerudová se každopádně probojovala mezi tři favority. A debaty... Česnek a cibuli. Co to je? A měli jsme domáce vajíčka. Sice byly malinké, ale byly strašně žlutučké. Pomoc! A ty houby, pecka. Mňam. Asi lisohlávky. No, pro duo Danuše Andrej navrhuju speciální duel. V houbaření. Jen je teda leden. A Babiš by stejně nakonec nepřišel. Andrej Babiš. Bývalý premiér, současný miliardář, muž obžalovaný z dotačního podvodu pendlující mezi soudy a obytňákem, ale ne mezi debatami. Do těch nechodí. Příliš lehké, dal přednost vlastní talk show, kde čelí nemilosrdným konfrontacím. Obrovská sebekázeň, sebedisciplína, obrovské zkušenosti, už to tady dneska řekl, od roku 2013 dělá politik. On si telefonoval s Angelou Merklovou, zná jazyky. Když má myšlenku, jde za ní, dorve jí do konce. On je to úžasný vyjednávač. Já si myslím, že vy musíte furt jezdit s náma. Jak to je krásné tady to zase. Jako... Odráží ty nejtěžší otázky. Jak relaxujete? Z úst druhých musí poslouchat vlastní citáty o sobě samém. Slovy pana Babiše má tah na branku a to se moc nevidí dneska. No, prostě. A sám prokazuje skromnost. Já jsem to všechno prožil. Ale já se nebojím, já všechno zargumentuju. Já jsem celkem pracovitý. Prostě, když něco chce, tak to chce. On, protože když něco chce, tak to chce a chce to hned. Andrej Babiš vždycky, když jakoby něco chce nebo něco to, tak vždycky ano. Bizár. Hele, pokud je tohleto nějaký sitcom, skvělá práce, jenom mi v tom chybí ještě ten umělej smích. Ta vláda. A nechybí. Kdo byla ta paní? Tinde Bárta je dlouholetá spolupracovnice Andreje Babiše, jak jsem říkal, je to jeho pravá ruka. Já se znám s panem Babišem 7 let. A, prý případná kancelářka. To si musí Andrej Babiš opravdu velmi považovat. Víš, jak Tinde Bárta, ta stále žvaní. Andrej Babiš si možná myslel, že když skipne debaty s protikandidáty jako reklamu před videem, vyhne se jakékoliv zásadní konfrontaci. To ale neměl chodit do školy. A já vám ukážu, co všechno v té politice jsem publikoval.
To si přečtěte. Ne, zkuste, to je důležité. Ponka. Pardon, a vy jste tu knihu psal? Toto je... Já jsem psal tady dvě první kapitoly, ano. No a ostatně to psali kolegové. Kam se hrabou rohlíčky? Tohle byl roast. A mohl byste vyjmenovat planety sluneční soustavy? Ježišmarja. No, měsíc, Mars, Pluto, Saturn, co je tam ještě? Slunce. Dobře, kvízová otázka. Co je horší? To, že to nevěděl, nebo to, jak se k těm dětem choval? Kolik žaludků má kráva a jak se jmenují? Strašně moc, to nevím. Nevím, a k čemu používá tolik žaludků? No tak na trávení. Na výrobu mléka asi. Ne. Kráva má 4 žaludky. Jeden je bachor, čepec, kniha a slez. Díky. A víš, kolik stojí mléko dneska od těch kráv? Nevím, já mléko nekoupím. 10 korun. Víš, to je důležité. Takhle, jestli byl zvyklý měsíce poslouchat tohleto... Když má myšlenku, jde za ní, dorve jí do konce, ano. Není divu, že když ho někdo konfrontuje, třeba s tím, že ten Green Deal, který tak hejtuje... Celý ten Green Deal směřuje k tomu, k destrukci evropského průmyslu. V prosinci 2019 za naši zemi sám podepsal. Zapne se autopilot. Kartel? Vy jste součástí polistopového kartelu, který nechce slyšet tu pravdu. Co všechno zařídil? Kdo zavedl zdanění těch dluhopisů? Ano, vaše vláda. Ne, já. Ne, vy, vaše ne, vláda. Já jsem s tím přišel. Vy sám jste to odhlasoval v poslanecké sněmovně? Ne, já jsem to zařídil, aby se to zdaňovalo. Výborně. Sám proti sobě. Ano, Babiš stojí hlavně sám proti sobě. Na jedné straně kandidát na prezidenta, státník. Vážení spoluobčané. Na druhé straně zuřivý pán s obytňákem. Proč ukrajinské děti dostanou 6x5000? Proč? Proč nedají všem stejně? Tomu místo Tinde poradila tahle paní? Závistě zdar! Všichni mají plnou hubu ty Ukrajiny. A kolik dali peněz? Pekarová bere 300 litrů, ani jeden plat nedala. Řekl muž s majetkem 75 miliard korun, pátý nejbohatší Čech. To fakt jak znesmrtelný tety tohle. Podívej, ti lidé na tom dvoře mají daleko víc zlatá šperků než ty. Byl členem KSČ i STB, ale prý té normální. To byla normální STB, tam chodili a my jsme museli vždycky, když jsem potkal cizince, napsat zápis, hlásit, zprávy. To byl normální PZP. Ne, já vím, ale já jsem nebyl žádný hrdina. Tvrdí, že byl jako agent veden neoprávněně, to zamítl bratislavský krajský soud i slovenský ústavní soud. Odvolává se dál, ale důležitý je teďka jiný rozsudek v kauze dotačního podvodu. A ten zná zítřejší kovy. Já už nechci. Andrej Babiš mluvil 3 hodiny v kuse. Může dělat činy, šetří slovy. Verdikt se dozvíme až v pondělí ráno. Žalobce navrhuje 3letou podmínku a 10 milionů pokutu. Přitom způsobená škoda je skoro 50 milionů. A jen tak pro srovnání, muž, který během nouzového stavu ukradl 2 housky, dostal 10 měsíců natvrdo. A takhle my si tady žijeme. Díky za info, tohle je úplný... Sám proti sobě. 3 hodiny. Babiš bude prezentovat zkušenosti. Politicky jich má nejvíc. Pokusí se protivníky spojovat s vládou, kterou kritizuje a funguje mu to. Bude si taky mít ruce nad svými neúspěchy a... Já jsem včera jel z Jihlavy a byl jsem na čerpačce MOL a nemohl jsem si ani mít ruce, protože tam nějaký migranti si měli nohy. Na jeho hlasy si každopádně brousí zuby SPD a možná i jeden ze zbývajících kandidátů. Středula, Fischer a Hilscher. Třeba právě šéf odborářů Josef Středula. Toho teda trápí menší problémy s pamětí. A v druhém opravdu to už nevím. A s tou první volbou jsem... V druhém kole mezi Schwarzenbergem a Milošem Zemanem nevím. To opravdu nevím. U té druhé volby... Tak, to je dobrá otázka, to si opravdu nepamatuju. Tady asi proběhla nějaká reinkarnace v Jiřího Drahoše. Pravdu nevím. Já nevím, co... A já si vůbec nejsem jistý. Teď nechci spekulovat, kdo. Dále kandidují diplomat a senátor Pavel Fischer a jeho kolega Marek Hilscher. Ty už známe z minulé volby. Všichni tři můžou překvapit. Třetina voličů je furt nerozhodnutá. Vyplavat může nový skandál, čekají nás debaty, další fotky se zvířátky, ale favorité jsou 3. Babiš, Nerudová nebo Pavel. Postoupí jenom 2. Koho teda vybrat? Přátelé, to je na vás. Jak se říká, v prvním kole srdcem, v druhém rozumem. A i když to z videa, který se soustředí na bizár, nevypadá, letos je těch dobrých kandidátů opravdu dost. Volíme člověka, každý chybuje, nikdo není dokonalej, ale každý má své kvality, každý má co nabídnout, aspoň teda věřím.
Já tomu věřím. Já věřím. Já tomu regulárně věřím. V popisku najdete odkaz na volební kalkulačku, programy kandidátů i web srovnávající jejich transparentnost. Před druhým kolem si ve videu důkladně představíme oba postupující, pravomoci, výsledky debat a... A ty houby. No tak, radši končíme. Asi ne. Ale ano. Asi ne? Prosím, ano, přátelé, já se po tom týdnu procházení těch kampaní cítím jak... Janečkovo břicho. Ovláda. Pokud se vám video líbilo, pecka, mňam. Lajkujte, sdílejte přátelům. Musíte trochu lesitěž. A odebírejte! Tady máte moju, jste hrdinové, že jste to dokoukali. A zase za týden. Ahoj. Pecka, mňam.